Ahoj všem, zdraví vás, jsem Bačina na kanálu Tesláček TV, ITáček, a dneska máme pokračování seriálu o umělé inteligenci, takže to bude z té ITáčkové části o Tesle a podobně. Určitě, kdo jste neviděli, tak bych doporučil podívat se nejdříve na první sérii, první ročník toho seriálu, který je dostupný na YouTube, protože jinak, pokud jste to neviděli, tak může se stát, že hodně věcem nebudete rozumět. No a dneska se bavíme o tom, že pokračujeme v druhé sérii, která vychází z AI Day, který byl v roce 2021. A konkrétně už máme za sebou dvě videa a teď nás čeká označování, jak Tesla označuje data a vychází to, jak jsem říkal, z toho AI Day. a ty žluté části, tak ty jsou dostupné na Patreonu, protože bohužel věnuju do toho obrovské množství energie a z té reklamy na YouTube se mi to nevrací, takže jsem nucený to dát vlastně za paywall. Takže to by bylo všechno na úvod a jdeme rovnou na to. Manuální označování se opět ujmul Andrej Karpaty, kdo jste neviděli, Čechoslovák šéfuje Tesle, Tesla, který tam teda, jak jsme si říkali, dneska už není. Nahradil ho Ašok, který měl tu předchozí prezentaci. Každopádně, než se do toho pustíme, tak bychom si udělali takovou rychlou rekapitulaci, jestli si ještě pamatujete všechno z toho, z té první série, kde jsme se vysvětlovali do hloubky vlastně poměrně, jak fungují ty neuronové sítě, protože to, co si budeme teď vysvětlovat, je právě nutnost pro to, aby ty neuronové sítě fungovaly dobře. Takže ty neurální sítě Mají víc než 100 milionů parametrů, který má vlastně se definují ty jednotlivé uh, neurony, které komunikují mezi sebou, velmi podobně jako v mozku jsme si říkali. A samozřejmě uh, tím, že, jak tady vidíte, to je nějaká ukázka, vlastně, jak vypadá ta neuronová síť, máte na jedné straně vstupy a mezi tím máte ty, ty jednotlivé vrstvy, tak vznikne tam jako neskutečný množství variant a samozřejmě to, je, to vychází potom z toho jako neuvěřitelné množství parametrů, který se musí nastavit. Ty parametry musí být nastaveny správně, aby to fungovalo. Jakmile jenom malinko jsou ty parametry vlastně špatně nebo vybočený, tak to nemůže fungovat a funguje to špatně. A Protože těch parametrů je tolik a musí se nastavit naprosto přesně, tak si je musí nastavit ta AI sama. Musí sama vlastně nastavit to, ta umělá inteligence. Nemůže to být tak, že by to nastavoval člověk, protože my lidi bychom to nikdy v životě nedokázali. A v podstatě by se to dalo přirovnat k tomu, jako kdybyste chtěli napsat matematický vzorec, který popisuje svět kolem nás. A to samozřejmě jako člověk nezvládneme, ale ta umělá inteligence právě se o to snaží díky tomu, že se to učí, snaží se vnímat ten svět kolem nás a popsat to vlastně matematickým vzorcem, který se potom promítne vlastně do té neuronové sítě. Co je ale důležitý, tak ona je, se to musí naučit, jak jsme si teď řekli, tím trénováním, to znamená, že ona musí trénovat sama sebe, ale tím, pokud vlastně Tesla chce přijít do těch vektorů, tak ona už musí sama sebe trénovat v těch vektorech. Takže to máme první věc, která je důležitá, ke který se dostaneme v dalších potom, v dalším pokračování toho seriálu. Na to, aby se mohla trénovat, tak potřebuje obrovský množství dat ty data dostane z flotily, jo? to znáte, je ta výhoda té Tesly, že ona to velký množství těch dat, který zatím pořád ta umělá inteligence k tomu, aby fungovala, potřebuje, tak to dostane z těch dat, protože ty autá, jsou online, nahrávají vlastně ty věci kolem sebe, posílají to potom do té centrály, to, co ona potřebuje, což je taky strašně důležitý, že už nemusí posílat všechno, ale jenom to, co si řeknou, nebo to, co potřebujou. Obrovský množství, ale opět jsme u toho, že ty data se ale musí předělat do těch vektorů, protože přichází vlastně ty data, že jo, jenom jako video videozáznamy z těch jednotlivých kamer a ty se musí předělat do těch vektorů. No a to se dostáváme k jádru týdletý prezentace, a to je, že když už vlastně to předěláme do těch vektorů, když to vlastně Tesla začne předělávat do těch vektorů, tak zároveň ten počítač musí vědět, co tam vlastně vidí. To znamená, musí chápat, co je čára, musí chápat, co je strom, musí chápat, co je značka a podobně. A opět ve vektorech. Tomuhle procesu, kdy v podstatě vy, dá se říct, učíte ten počítač, že mu říkáte, hele, tenhle ten objekt je tohle, tenhle ten objekt je tohle, tenhle ten objekt jsou semafory, a tak dál, tenhle ten objekt jsou popelnice, tak tomuhle procesu se říká anglicky takzvaný labeling. To znamená, že ta umělá inteligence najde nějaký, nějaký stejný znaky, nějakýho prvku a v podstatě jakoby se zeptá, co je to, a ten člověk řekne, tohle je popelnice. A ta umělá inteligence se tím pádem naučí, jak vlastně vypadá popelnice a tomuhle procesu označování se říká labeling a o tom si teď budeme povídat. Tesla v době, než nastoupil Andrej, tak měla outsourcing vlastně jednak, že toho autopilota celého, protože to dělala s Mobileye, ale i to labelování vlastně měla outsourcovaný a vlastně neměla to v rukách. Potom, co přiš, nastoupil Andrej, tak velmi rychle zjistil, že to je poměrně úzký hrdlo, že je potřeba, aby spolupracovali velmi blízko spolu a vlastně založil interní tým, který se postupně rozrůstal, interních vlastně labelerů, který, kde se zvedla brutálně přesnost toho labelingu, protože zase samozřejmě i my lidi děláme chyby a ve chvíli, kdy my chybně naučíme ten počítač něco špatně, tak samozřejmě i ten počítač potom dělá chyby. Takže je strašně důležitý, aby ten tým fungoval dobře, aby my jsme ten počítač naučili dobře, aby on potom nechyboval. Nicméně mohli jste zaznamenat v poslední době, že byly nějaké zprávy o tom, že Tesla začíná propouštět právě tady z toho interního týmu labelerů. A to nám právě dává takovou jako malinkou, takový malinký informace o tom, co bude další video po tom letom. Ale teď se ještě věnujeme teda tomu manuálnímu labelování. No a takže jak teda vlastně ten labeling fyzicky vypadá, zase už jsme si tady to více či méně popisovali tady v tom seriálu, tak teď to je jenom takový jako opakování. Kdy tady vidíte nějaký výstup z té kamery a vidíte, jak tam ta umělá inteligence v podstatě velmi správně odhaduje, kudy vedou čáry, dokonce odhaduje, že některý jsou bílý, některý žlutý, odhaduje tam červenou čáru, kde tam vidí, že je semafor, že na něm svítí červená že tam je dokonce člověk, který drží stopku, kterou tu stopku taky rozpoznává, rozpozná toho člověka a tím pádem tam nakreslila vlastně červenou čáru, to znamená, že to auto ví, že teď, když je červená, tak ono nesmí jet dál, takže to je jakoby informace pro ten planner, co jsme si říkali vlastně v tom, v tom předchozím videu, že jo, kdy jsme si vysvětlovali, jak ta Tesla plánuje, kudy má jet a podobně, tak tohle to je informace pro ten plénr, hele, tady nemůžeš je teď, dokud nebude zelená. No a teď tady máme takovou, jakoby, že ukázku toho, že ta Tesla tady označila jeden ten kužel, vlastně do modrýho čtverečku a, teď jako se ptá toho labelera, co to je. No a byť vlastně tady vidíte, že ty ostatní má správně označení, tak tady z nějakého důvodu tam třeba může být nějak jako blbě barva, odstín, prostě něco, něco malinká, nějaká niance, který jako ještě ta test, ještě vlastně ten autopilot nerozumí, tak to se vlastně se označí tomu labelerovi na to, aby řekl té umělé inteligenci, co to je a to se vlastně objeví tady v tom detailu a on tomu dá, že to je jako, že to je ten typ toho kůželu třeba, jo, takže tady vidíte, že tam tomu dá to C15, což jakoby je třeba ten, ta kategorie toho kuželu vlastně u silnice. Takže takovým způsobem jako zjednodušeně řečeno, jsme si jako vysvětlili, jak vlastně funguje ten, ten, tradiční vlastně labeling. Důležitý je říct, že tohle je něco, co fungovalo dobře vlastně roky zpátky, ale právě s tím příchodem, vlastně tě, ty, s tím, jak vlastně ta Tesla chce přejít nebo přechází na ty vektory, tak vlastně tohle už je nedostatečný, protože nemůže vlastně označovat ty věci jenom v tom obrázku, ale potřebuje to označovat vlastně v těch vektorech. Důležitý je si uvědomit, že teď vlastně na to, aby to mohlo začít fungovat, tak jak jsme si zase vysvětlovali v tom seriálu, tak ta umělá inteligence nemůže mít jenom 1, 2, 3, případy. Ona potřebuje tisíce až miliony těch případů na to, aby vlastně se to mohla sama naučit. To znamená, že oni potřebují převíst obrovské množství dat do těch, vertik, do těch, vektorových prostorů, ve kterých se to bude znova labelovat. To znamená, že musí se udělat znova práce vlastně to, která už byla doteď udělaná. Samozřejmě částečně to je to jako zjednodušený, ale nicméně pořád je potřeba to udělat znova. No a teď jsme u toho, že Tesla teda vytvořila vlastně ona tomu ne 3D, ale 4D prostor, tomu říká, ve kterém, jak vidíte, tak složila vlastně ty kamery dohromady, těch vlastně 8 kamer dohromady a z toho vlastně vytvoří, dopočítá vlastně tu scénu kolem, tu 3D scénu a co je mega hustý, tak vlastně jak vidíte, tak oni to mají udělaný tak, že ten labeler se na to kouká v tom 3D prostoru a pohne třeba nebo upraví něco, nějaký, tu, nějaký ten označení v tom 3D prostoru a zároveň se to opraví vlastně v té kameře. Takže on vidí, jestli to dobře chápe ty kamery vůči tomu 3D prostoru. Takže tímhle tím způsobem vlastně dokážou tu umělou inteligenci vytrénovat tak, aby vlastně začala chápat ten 3D prostor z těch jednotlivých kamer. A upřímně, když jsem tohle to viděl, tak jsem si řekl, jo, to je ono, to je přesně to, co chybělo té umělé inteligenci, to, co máme my jako lidi, protože my jako lidi taky ten prostor vnímáme 3D, že jo, my si prostě nepředstavujeme nějaké plochý strom, my prostě vidíme tu 3D mapu vlastně těch větví a chápem, že to vystupuje jako do, pro, do prostoru, že jo. A tohle je potřeba vlastně naučit ten počítač, aby to vnímal stejně. A to je přesně to, co vlastně Tesla dělá. No a teď vlastně v reálném čase dokážou označovat vlastně v tom 4D prostoru, protože samozřejmě k tomu 3D je tam ještě ta časová jednotka, která je strašně důležitá, že to je vlastně video, že to nejsou snímky, ale je to video, proto tam mají to 4D, protože vlastně do to byly v podstatě jednotlivý snímky, kdežto teď je to tak, že nejenom, že to je 3D prostor, ale je to video, na čem je to vlastně dělaný, takže to je právě ten obrovský posun, který se Tesla podařilo udělat a co jsem z toho pochopil, tak byla vlastně v tu dobu první, kdo, kdo s tím jako přišel. No, jenom, nicméně oni velmi rychle narazili samozřejmě na limity a to je, že je to pomalý, takže sice jako lidi jsou dobrý na rozpoznávání znaků a rychlý chápání té scény, ale zase počítače jsou jako dobrý na to pochopení té geometrie, triangulace, rekonstrukce té scény a podobně. Takže ideálně to vlastně nějakým způsobem zkombinovat. No a to přichází na přetřes vlastně autolabeling, to znamená automatický označování. Čili to bude jako další díl tady v tom seriálu, který bude právě vysvětlení, jakým způsobem Tesla pracuje na revolučním labeling systému, to znamená systému, který bude sám označovat data, protože bez toho by nebyla schopná v nějakým rozumným čase tu autonomii někam posunout a je vidět, jak na tom pracuje ale právě k tomu potřebuje potom i nový revoluční hardware, který to bude trénovat a na to je právě ten Dojo chip, o čem si budeme povídat taky. Takže tohle všechno uvidíte v tomhle seriálu. Jak už jsem říkal několikrát, bohužel nejsem schopen to dělat jenom za tu reklamu na YouTube, takže protože to zajímá velmi úzkou skupinu lidí, tak jsem nucen vlastně část ještě to dát na Patreon. Takže to by bylo pro dnešek všechno. Strašně moc děkuji za vaši pozornost. Doufám, že se video líbilo, jestli jo, tak dejte like. Pokud ještě neodebíráte, tak dejte odebírat a samozřejmě pokud se líbí to, co dělám a chtěli byste mě podpořit a zároveň získat přístup k obrovskému množství videí, které už jsou na Patreonu dostupné, Neváhejte se přidat na platformě Patreon a stát se mým patronem. Děkuji moc ještě jednou za vaši pozornost a ať vám to proudí.